Před dvěma týdny jsme se v pořadu Nedej se začali zabývat obrovským problémem. Půdní erozí, kterou často způsobují zemědělci nevhodným pěstováním kukuřice a dalších širokořádkových plodin na svazích. Dnes se zeptáme, zda odpovědná ministerstva nějak řeší tento přístup hospodářů, kvůli němuž například v obci Němčovice pravidelně vznikají statisícové škody. My striktně dodržujeme zásady správné zemědělské praxe, to znamená, že jsme ani v nejmenším nepochybili. To znamená, i když tady kukurice byla zasetá, není žádný předpis, žádná norma, která by pěstování kukurice na tomto konkrétním pozemku zakazovala. Jsem přesvědčený o tom, že by zemědělci měli mít odpovědnost za své chování v krajině, nebo tím významným způsobem ovlivňují, a pokud tedy se prokáže, že mohli předpokládat, což tady myslím je nad slunce jasné, takže by se měli vyvarovat a měli změnit ten způsob hospodaření. Ministerstvo zemědělství od ledna letošního roku zavedlo nový systém kontrol podmíněnosti, kde zemědělec dostává platby podle toho, jak plní určité standardy a podmínky. Do těchto podmínek platí i standardy dobrého zemědělského a environmentálního stavu. Pokud tyto standardy neplní, je krácen na podporách. Pokud se ptáte na to, zda je možné zemědělce sankcionovat za špatné obhospodařování a za takové obhospodařování, které vede k půdní erozi, tak toto řeší zákon na ochranu půdního fondu a tento je v kompetenci Ministerstva životního prostředí. Pokud poškodí nějakým způsobem půdu nebo půdní fond ve smyslu změny fyzikálních nebo chemických vlastností té půdy, na které samozřejmě ta eroze vliv má zásadní, tak ta škoda vzniká, je těžko prokazatelná a těžko potom následuje nějaký postih. V podstatě nám není v tuto chvíli znám případ, kdyby ten zemědělec za poškození půdy jako takové byl nějakým způsobem postihnut. Ani jediný případ, přestože eroze ohrožuje polovinu orné půdy v republice. Zákony sice máme, ale úředníkům zřejmě absolutně chybí vůle je uplatnit. Obce tak ve svém boji zůstávají osamocené. Nacházíme se v obci Velanice na polích, které jsou nad obcí Velanice, které nám vlastně vyplavily obec blátem 27. května, pak 9. 6. a pak ještě jednou posléze. Vyčíslená škoda, vlastně jsou to pouze náklady na firmy, které tady byly, a na lidi, kterým se zaplatila mzda, a bylo to 195 tisíc. Zákony ani paragrafy jsme neporušili evidentně a větru ani dešti neporučíte, takže je to de facto zásah vyšší moci, je to živelní událost, kterou těžko můžeme předvídat, těžko můžeme předpokládat. Celkový problém bych viděla zase té kukuřice, která vlastně je erozní plodina, která nezadrží půdu. A vlastně díky tomu, že byla malá, tak nám to vyplavilo vesnici. Je teda pravda, že to byl velký přívalový déšť, ale rozhodně samotná voda by nenadělala takové škody jako ta půda, která nám zůstala ve vsi. Je pravda ta, že jsme pěstovali v té nešťastné době na polích nad obcí Velenice širokořádkovou plodinu, tedy kukuřici, a díky tomu vlastně došlo ke splavení zeminy na komunikaci a náves obce Velenice. Na začátku byli zemědělci velmi vstřícní, že prostě nějakou škodu uhradí, ale nyní jsme se dostali po vyplnění všech jejich formulářů, který po nás požadovali, tak jsme se dostali do bodu, kdy momentálně nic uhradit nechtějí. Takže zřejmě dojde k soudnímu sporu. Potřebuje někdo ještě další důkazy, že je třeba dnešní situaci změnit? Jak je možné, že v současnosti dochází k případům, že zemědělci tvrdí, že dodržují pravidla správné zemědělské praxe a přitom hospodaří tak, že to vede k erozi? Je třeba si uvědomit, kdy vznikaly standardy GAJEK současně platné. To bylo v roce 2004 při našem vstupu do Evropské unie. V té době jsme se samozřejmě inspirovali okolními členskými státy a nastavili je podle nejlepšího vědomí a svědomí a podle tehdy daných skutečností. Bohužel se ukázalo, že to dosavadní nastavení těch podmínek valný vliv na omezení vlastně erozních pochodů nemělo. A budete s tím něco dělat?
Ano, toho jsme si vědomi a proto náš úsek životního prostředí na ministerstvu zemědělství připravil nové standardy GAJEK, které budou spuštěny od roku 2010. Dojde tam k nějakému výraznému posunu? Dva standardy se týkají přímo eroze. Ten první se týká minimálního pokryvu půdy a je zaměřen hlavně na zimní měsíce, kdy při otávání sněhu by mohlo dojít k odnosu zeminy. Ten druhý standard je zaměřen na erozně ohrožené části pozemků, kde farmář v těch částech pozemků, které jsou silně erozně ohrožené, bude muset vynechat pěstování některých plodin. Návrh nových pravidel GAJEK, neboli zásad správné zemědělské praxe, určitě znamená oproti dnešku pokrok. Ovšem zatímco odborníci na erozi navrhují ochranná opatření pro téměř polovinu zemědělské půdy, poslední ministerský návrh počítá s omezením pro pouhých 7% výměry pozemků. Pravidla se postupně budou zpřísňovat. Ale musíme dát šanci zemědělcům, aby se na to připravili. Zemědělci, kteří hospodaří na erozně ohrožených půdách, budou muset jednak změnit osevní postupy. Znamená, to není z roku na rok, oni budou muset upravit sled plodin a někteří budou muset investovat do nových technologií a to bude znamenat někde případné navýšení finančních prostředků. Na pravidla, která budou skutečně účinně erozi české krajiny omezovat, si tedy ještě počkáme. Jejich další zpřísnění by mělo nastat za 2 roky. Jako další možný problém vidím nízký zájem vlastníků o kvalitu jejich půdy. V českých podmínkách většina zemědělských podniků hospodaří na pronajaté půdě a mnohdy vlastníci neví o tom, jak je na jejich půdě hospodařeno. Pro podnikatele na pronajaté půdě bývá rozhodující okamžitý zisk. Mnozí spoluvlastníci, kdysi z celených lánů, nemají dodnes ke svým pozemkům ani přístup. Částečným řešením by měl být program pozemkových úprav, který má komplexně řešit území a umožnit vlastníkům ujmout se vlastnických práv. Z něho se ale ve skutečnosti platí lecos. V Lékařově Lhotě u Českých Budějovic si třeba postavili protipovodňovou zeď. Kolik je těmi opatřeními konkrétně chráněno lidí a majetku? Můžete tam nějak vyčíslit ty způsobené škody? Způsobené škody jako člověk těžko vyčísluje, ale prostě, když to vemu na nemovitosti, tak je tam asi 10 nebo 12 stavebních objektů. Které jsou v tom záplavovém území? Které jsou záplavovém v té oblasti. Povodeň v roce 2002 spláchla v jižních Čechách celé vesnice. Kraj si proto nechal zpracovat podrobnou koncepci protipovodňové ochrany. K té obci Lékařova Lhota jsme projednávali s Jihočeským krajem, tohle konkrétně jde o ORP České Budějovice. Závěr byl, že Lékařova Lhota není zařazena do obcí se zvýšeným povodňovým rizikem. Podle stanovených záplavových území v obci jsou zaplavovány stoletou povodní 3 objekty. Jedná se tedy o pouhé 3 domy v obci, které jsou podle povodňové mapy ohroženy zaplavením v rozmezí 0 až 50 cm. Přesto si obec na projekt vyzvedla na ministerstvu zemědělství přibližně 10 milionů. To je záležitost ministerstva zemědělství jako pozemkový úřadu, který to financuje jako investor. V rámci těch pozemkových úprav, kdy se realizují, upozorňuje na to, že spíše protipovodňová opatření menšího charakteru, tak zde prostě je odborník, je vodohospodář, který samozřejmě, když přijde ten návrh toho protipovodňového opatření, tak on garantuje ze svého postavení to, aby to protipovodňové opatření bylo účelné, aby se nedělalo zbytečně, aby v určité lokalitě samozřejmě ochránilo majetek lidí. Pokud jde o to nastavení, tak tento projekt v našem pohledu je oprávněný a je v pořádku. V průběhu natáčení nám ale občané předložili dokumenty, podle kterých projekt tak úplně v pořádku není. Na kameru však vystoupit nechtěli, prý by je to zničilo. Rozhovor odmítl i projektant. Jdeme se tedy zeptat na českobudějovický magistrát, jehož vodoprávní úřad stavbu povolil. I tady máme smůlu.
Zodpovědná úřednice v den natáčení náhle onemocněla. Na otázku, proč se část původně schválené zemní hráze přesunula na pozemek starosty obce a dokonce změnila na betonovou zeď, nám odpověděl přímo starosta. Na tu betonovou zeď to bylo změnění kvůli tomu, že vlastně, když jsem viděl, že na mojem pozemku bude hráz nějakým způsobem a že končí někde, tak jsem říkal, tak když to tam buďte, tak tam udělejte teda, najdete nějaké jiné řešení, aby to nezabíralo takový prostor. No. No ono v podstatě to může působit tak, že jste si tam postavil betonový plot podél svého pozemku, podél nově stavěného rodinného domu. No to k tomu, že může to zdání to může být, ale prostě bylo to tak, jak říkám, já jsem začal stavět, až když ta hra vlastně byla jasná její tvar, a když jsem viděl ten tvar, tak teprve na ty propozice, které byly, se na můj projektant domluval s hydroprojektem, aby se to na to navázalo, aby prostě ta hra byla kompletní. Zeď každopádně už stojí a schválený je i další protipovodňový projekt za dalších 10 milionů. Rekonstrukce betonového jezu pod obcí, který slouží rybářům k nahánění rybníků. Štěstí přeje připraveným. Jako když máte připravený projekt a jako my jsme na tom pracovali od roku 2002 a potom se naskytne příležitost, že je možno je využít prostě ty prostředky na tohle, tak to je na posouzení toho, kdo ty prostředky dává, no tak je použijeme, proč bychom je nepoužili. Ani oprava jezu samozřejmě nepatří k prioritám jeho české protipovodňové koncepce. Zajímalo nás, zda by s takovými projekty obec na kraji uspěla. Opatření, s kterými se jednotlivé obce či jiné subjekty mohou do tohoto grantového programu na kraj obracet, musí být samozřejmě smysluplná, to znamená být to taková opatření, které ochraňují před vodou, ale ochraňují primárně a hlavně životy a zdraví obyvatel. A samozřejmě vnímám, že jsou některé akce, ať už financované ministerstvem životního prostředí, které nemají vazbu na naší koncepci protipovodňové ochrany, a nemalé finanční prostředky jsou vynakládány v místech, v prostorách, které určitě nejsou v té prvé řadě potřebnosti. Jedná se i o projekt v Lékařově Lhotě. Domnívám se, že to, co tam vzniká, tak ty vynaložené prostředky nechrání takové hodnoty, kdy na jiném místě takto použitý objem prostředků by chránil daleko, daleko více. Podobnou částku jako Lékařova Lhota po ministerstvu zemědělství požadovala také obec Němčovice. Protipovodňový projekt jim měl pomoci vyřešit opakovaný problém záplavových dešťů. Leželo to tam více než rok, protože se měnil strategický expert. Potom bohužel po úmrtí Ivana Dejmala, který byl environmentálním expertem, tak se všechno protáhlo. A dá se říci, že přibližně po 15 měsících ode dne podání žádosti jsme obdrželi dopis, ve kterém bylo sděleno, že naše žádosti se nevyhovuje, neboť, a teď tam bylo samozřejmě řada zdůvodnění. A tak obec zůstává bez protipovodňové ochrany, kterou by nutně potřebovala. A bez konce je zatím i soudní spor se zemědělci Skladrubské AS, o kterém jsme informovali v listopadovém pořadu. Po odvysílání vašeho pořadu jsem druhý den měl řadu telefonátů a mailů v podstatě z celé České republiky, kdy se starostové či zastupitelé zajímali o další průběh. Musím říci, že z toho je patrné, že ten problém té vodní eroze má řada obcí a měst. V podstatě mohu shrnout, že všichni čekají na to, jak dopadne náš spor. Z těch reakcí obcí víme, že to obrovský problém je. V řadě obcí k tomu opět docházelo opakovaně. Vznikají nejméně statisícové škody, mnohdy i vyšší.
naráží to samozřejmě na problém, že když se ty strany nedohodnou o úhradě těch škod, takže obce nezbývá nic jiného, než se obrátit na soud. Tam je zatížena ovšem 4% soudním poplatkem z té žalované částky, což pro ty rozpočty obcí bývají opravdu velké peníze, nehledě na to, že takhle složitý spor vyžaduje právní zastoupení, čili většinou z důvodu finančních si nemůžou dovolit prostě tyto spory vést. Ostatní obce proto na výsledek soudu Němčovice versus Kladrubská čekají jako na precedens, který může ovlivnit dosavadní praxi v celé republice. Reakce byla také od Kladrubské akciové společnosti, kdy někdy v průběhu toho, kdy jsem měl ten pořad vysílat, rozeslala vlastníkům zemědělské půdy v katastrálním území Němčovice a Olešná dopis, ve kterém jednak očerňuje moji osobu, to je to klasické, co říkám, že když dojdou argumenty, tak dojde na pomluvy. A těm lidem tam sdělují, že přijdou o své majetky ve smyslu toho, že jim bude činěna škoda a tu škodu především činím já jako starosta tím, že pokud by byly ty pozemky zatravněny, že prostě budou mít nižší cenu a tak dále a tak dále. Tady je potřeba říci všem, že se jedná o bolševické manýry. Zastrašují lidi tím, že obec je ta, která by je měla poškodit, ale přitom je to přesně naopak. Jestli někdo poškozuje vlastníky, tak je to především ta zemědělská společnost. A to si myslím, že je potřeba, aby se řeklo jasně a veřejně.